SKV vyvezlo nejvyšší soutěž do Milovska, kde se utkalo s Chodovem a utkání pro Vinohrady začalo dobře. V 8. minutě po přihrávce Pužmana otevřel skóre Ivan Perdler. Vinohrady tak vedly 1-0, jenže ne dlouho. Ve 12. minutě Lukáš Kavka po přihrávce Vojtěcha Petráně srovnal přízemní střelou na 1-1 a chodovští zažili dobrou pasáž v první části. O pár desítek vteřin později se totiž prosadil Mikuláš Komárek a otočil skóre na 2-1. Ve 14. minutě se po střele z dálky prosadil Marek Matoušek 3-1 pro hosty. A Chodov stvrdil dobrou pasáž po chybě ve vinohradské rozehrávce. Po druhé v zápase se prosadil Mikuláš Komárek poté, co efektně umístil do sítě přihrávku Marka Vávry. Ve druhé třetině Chodov navýšil skóre, krásně se prosadil ve 24. minutě David Horký po přihrávce Toma Ondruška. Ve 30. minutě Jiří Bauer zužitkoval přesilovku Chodova a zvýšil na 6-1. Vinohrady se alespoň na chviličku vrátili zpátky do zápasu na konci 32. minuty, kdy Matěj Horák vyslal do breaku Tomáše Gertnera, ten chladnokrevně zakončil a snížení 2-6 pohledu SKV. Jenže pak se zase vinohradští dopustili na obrané polovině chyby a Matěj Jambor zvýšil na rozdíl 5 gólů ve 34. minutě. Ve 46. minutě Pavel Hájek z první přihrál na Daniela Kellera a ten snížil na 3-7, ale poslední slovo měli chodovští. Čas 49.17, přihrávka Lukáše Kavky na zadní tyč, kde číhal Daniel Eremiáš a skóre 8-3 pro Chodov. No a 3 vteřiny před koncem Tom Ondrušek trefil prázdnou branku SKV a stvrdil výhru Chodova na 9-3. Chodov tak zvítězil a zapisuje 3 body do tabulky.